Vinice, děkuji. Děkuji. Děkuji, děkuji, děkuji. Děkuji, dobrý večer, dobrý večer. Jsem čet, že v německém Kýlu, kde vládnou nějaký jurozelená radnice, chtějí zakázat couvání. Že prý zjistili, že to couvání způsobuje strašné nehod. Couvání s autama, abyste měli představu. A tak jsem si říkal, to už asi úplně zešíleli. Tak jsem se šel podívat podrobně, že oni zakazují jenom couvání do garáží, z garáží, na pozemky a z pozemku a tak dále. Což je často neuskutečnitelný. No, protože pokud nemůžete couvat, tak když tam zajedete popředu, tak jak vyjedete, už nevyjedete nikdy, to je zřejmě to, o co jde. A nebo tam musíte nacouvat, abyste mohli vyjet popředu, což je prej záměr právě těch zelených, abyste všude vyjížděli popředu. Někdy na to, abyste mohli vyjíždět popředu, potřebujete zajet pozadu, pokud nemůžete tam, co jedete popředu, se otočit, abyste zpátky jeli popředu. Což je možná na zelený v Kýlu moc. A že jsou tam trošku hnutý, jsem pochopili, protože když jsem se díval dál, co tam ještě vymysleli, tak prosím vás, oni zakázali, nebo chtějí zakázat jízdu na koni v lese. Já nevím, chráněj les nebo koně, toho člověka určitě ne. Ale buď les nebo toho koně, no myslím si, že ty už jsou hodně zelený.